Pardon, teď mě to tady zaskočilo. Tak ještě jednou. Až tady bublaninu, promiň. Vítáme všechny příznivce pečení, ti, co k nám přišli z Instagramu, nebo Facebooku, nebo našeho webu, čas na tebe.cz. Dobrý den. A tady, jak vidíte, je bublanina. Ona vypadá jako, že je to taková klasická bublanina. Ale ona je naprosto neobyčejná, protože ji dělal zde mistr Josef Maršálek. Je šťavnatá a je z třeného těsta a s rumovou. A my vám to všechno povíme. Takže koukejte. Dobrou chuť. Josívku, diváci i já jsme jedno velké ucho. Chceme vidět, jak děláš bublaninu ty. No děláme třenou bublaninu. To znamená, že jako vždycky pokojová teplota u všech ingrediencí. Začínáme tím, že dáme máslo, do toho vyklopíme cukr. A třeme. No tak pojď. No, tři ty jedna. Dobře, no. Pojď. A opět laický dotaz, možná hloupý. Čili bublanina může být jak třená, tak piškotová. Piškotová ze šláhaného těsta. A to ještě bude, nebo máme ty videa samozřejmě v zásobě, takže všecko bude. Všechno máme. Tak a klidně si tam můžeš vyklopnout jedno vajíčko, budeš to mít snažší. Protože dneska teda neděláme sníh, ale dáváme celá vejce. Dobře. Tak. Najednou to jde líp, ne? Jo. Tak. Potřebovalo to jajco. A tři. Tak pojď, já tě vystřídám a ty mi tam dají další vajíčko. A jedem. Vajíc je tam požehnaně, to asi v každé bublanině. Bublanina má ráda vajíčka, no. Oni tomu dají takovou tu příjemnou texturu. Další vajíčko. Krásně dohladka umíchá. Nádherný. To si snad ani nezasloužíme, tak krásný. Než zamícháme všechny ostatní zbylé ingredience, tak já bych si připravil plech. Máme. Jo, připravíme si plech, to znamená, že si ho lehce vymázneme olejem. Ano, ten máme taky tady. A vysypeme moukou. Josífek to tady už několikrát zmiňoval v jiných videích, že je nejlepší ten olej na vymazávání forem, jako bábovky třeba. Jakýkoliv formy. 100% prostě tuk, což olej je. Tak, ještě tak, trošku. Tak. A teď se ukáže, jak se třeseš, když tím třeseš. Já bych to jako takhle. Tady se poznají profesionálové, kteří mají takzvaně odpečeno. Jo? A pak to, no, nádherný. Pak to z toho asi ale vysypem, že jo? Tý mouky tam bude docela dost. Krásný. Prostě to takhle u nás v rodině se právě chválí, že se klepe. Jo? Tak jo, se chválí. Hodnej plech. Šikovný. Tak. Tak a tu zbylou mouku já bych možná vysypal k tomu ovoci, který budeme mít. Mm-hmm, takže jo? Mám to ovoce už nachystat? Dobře. Si rozumíme. Dobře. Pojď ty jedna. Mezi nás s tím ovocem. My si po těch letech i rozumíme, ale. Léta praxe od říkání. Tak a trošičku to promíchají rukou, jsem chtěl říct. Tak. Nemusíš nic říkat, mistře. Jsem ani na tebe napojena, jsem napojena. Jo? Tak. No, opravdu. Krásný to máš. Čtu tvé myšlenky. Tak, to máš zamíchaný, to je hezký. Mm-hmm. Ještě nám vymáčni tady šťávu z toho citrónu. A já už tam nasypu a naliju zbývající ingredience, což je v našem případě podmáslí. A pod videem máte ingredience samozřejmě i na našem webu www.časnatebe. Kdyby vám cokoliv uniklo, je to tam. Tady je. Ty to mačkáš do toho? Ty jsi říkal, vymačkej tam jeden citrón. Vymačkej mi šťávu. Tak, pojď do ní. No já jsem to potom chtěla takhle přes ruku, víš, jak to dělá Nigella. Tak na jo. Já jsem to lila do toho víš, praženýho ovoce, který už je dost kyselý sama. No. A komu tím prospěješ, co? V druhé straně? Tak. Státu. A já tady státu, a vy tady z mamu. To tam nebude v tom pořadu. To tam nebude. A ve kterým? Já, cenzura bude tady. V naší celovečerní show? A dost bude, já se tady nebudu znemožňovat ve své vlastní kuchyni. My jsme si právě asi před 5 minutami rozhodli, že vyprodáme jednu nejmenovanou pražskou velkou arénu. Že bychom tam udělali čas na tebe. Chtěli jsme tam udělat bublaninu, teď už nechceme. Prosím vás. Jo? Proč? Když nedvědi mohli vyprodat Strahov, proč by Maršálek zbybaroval, nemohli vyprodat něco jiného? Třeba kremrole. Třeba ano. Já to vidím na Národní.
pronajmeme si na národní třídu. Celou třídu, yeah. Dneska. Já bych netroškařil. A naše diváci to jistě chtějí. Hmm. Aby jsme se dostali ven tady z těchto prostor. A že přijít o den dopředu si to nacvičit, prosím vás. Tady se jde všechno na první dobrou. Tak. Spontánní, tak. Jdeme vylévat plech. Vylejeme. Vylejeme, Jarmilo. Léto tam. Je. Yeah. Ty bys tam na to nalila to rozmražené ovoce s tou šťávou, viď? Já znám, nevím, jako... Já znám ty tvoje pochody teď momentálně. Pochody, ne, moje pochody nemůžeš znát. Dobře. V mé hlavě tam se nedostaneš. Snažím se do nich dostat marně. Už několikátý rok. A já to takhle rozetřu. Mm-hmm. Původně jsem si říkal, že požádám tebe, abys mi to rozetřela. A ty bys dělal co? A já, to jsem si říkal, že tomu zabráním. Že bych tady jenom tak stál a lelkoval. Ne, to by sluší ta. To kmitání rukama. Já jsem rukama. Si totiž říkal, že vlastně dělat bublaninu, jestli to není jako příliš jednoduché. Ale teď zjišťuju, že... Chlapče, ne, opravdu ty nepřeceňuj nás některé. Samozřejmě. Ne, tak to já vlastně nepochybuju. Nehážeme všechny do jednoho pytle, ale bublanina není bublanina jako bublanina. To je pravda. Jo? Pojď. Teď přišel ten tvůj okamžik, na který jsi se těšila. Pocitronované ovoce. Pojď. Ne, ne, ne. A rovnoměrně. Samozřejmě, v tom není žádný citron, pouze může být čerstvé, my máme zrovna zmražené. Nebo kompotované. Nebo kompotované. Tak, ale důležité vždycky je obalit ho v mouce, aby nám při pečení nekleslo na dno ty bublaniny. Ano. Krásný to máme. Hezky. Tohle dáme na stranu a připravíme se drobenku, toto zasypeme a potom teda toho upečeme. A vy nás odebírejte, protože tohle to není možné. Smícháme si všechny ingredience na drobenku. Tak, akorát ten rum, který tady máme, dáme až úplně na konec. Výborně. Já ho radši takhle z té strany dám na svou stranu. Abych to tam nevrhla předčasně. Je to tekutý. No, je to možné, že bych to tam mohla vrhnout. No. Šeptám s tím máslem, moukou, cukrem a solí. Já jsem nevypočitatelná kolegyně totiž. A tady vznikají právě ty humorné chvilky díky tomu. Tak pojď, udělám krásnou drobenku, Teresko. No, já se snažím, no. A drobíme. Drobíme, no, prstičkama. Drobíme. Rumík. Aha. A neděláš těsto, pořád děláš drobenku. Pořád dělám drobenku, jako nemíchám. Já jsem taková zvykla, že mi tam něco naleješ a já míchám. Ne. Stále tohle drolím. Tohle jste to potkali, co vám to nalhali? Stále drolíme. Ano, paní Nováková, správně drolíte. Správně. A ten rumíček nám teď zavoněl. Mm. Tak to je podnětné. To udělá velký to je podnětné. Ano, rum to a máslo podnětné. Se milují. No, teď je to pěkný už, ne? Řekni to, pěkný to máš. Máš to pěkný, ale ještě to není hotový. Tak, to už musí být dobrý, máš ne? To krásný. Už to, tak. No, řekl to, už to řekl, máš to krásný. Já vždycky na to čekám. Jednou každému z nás dojde trpělivost. Jednou budem dál. 180 stupňů, 30, 40 minut, vždycky špejli u sebe, bodnou, vytáhnout. Ole, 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 vítejte na našem kanále Čas na tebe a je tady čas na bublaninu. Pepa už to řeže a podívejte se, jakou máme krásnou, mistrovskou, dokonalou, vláčnou, štěmnatou, ovocnou bublaninku. Tak. Pekli jsme ji poctivě. Přeli jsme. A teď si ji docukrujeme, zaslouženě rozdobíme. Si ji zacukrujeme. Tak. Jsem zvědavá na ten rum v té drobence. Promiň, já jsem tě pocukrovala. Zasloužíš si. Tak. Oh, tak, a to je ono, o čem jsem hovořila, že já. To ještě tady posype mistr. Sušeným senem. A sušeným senem, takže samozřejmě máte-li doma nějaké konopí nebo něco, šup to tam. Tak. Na to bylo. My se s vámi loučíme, ale neloučíme se na dlouho, protože máme tady všude, tady máme videa, máme různé recepty slané, sladké, takže nás sledujte, odebírejte a těšíme se. Dobrou chuť a děkujeme. Aha.